já věřím k tomu, že to je přesně to, že máme dát možnost Duchu Svatému. A říct Duchu Svatému, ne já, ale ty. A já jsem jako nádoba a jsem připraven. A my musíme vědět, že naše připravenost je. A to je velmi důležitý. My se podíváme do skutku 2. kapitoly 1. verše. A když přišel den 50. byli všichni jednomyslně spolu. I stal se rychle zvuk z nebe, jako valícího se větru prudkého. Naplněn všechen, kde seděli a ukázali se v rozdělení jazykové jako oheň. Tady jsem si teď vzpomněl, když jsme byli na Reinhardu Buchem, tak Reinhard Buchem mluvil německy. Tam se překládal, nebo kázal anglicky, myslím. A to bylo na konferenci v Ostravě, myslím. A tam byly různý buňky, protože tam bylo mnoho, byli tam Maďaři, byli tam Slováci, byli tam Češi a tak v těch buňkách, takový jakoby telefonní, byly překladatelky. A bratr Buňke mluvil o ohni Ducha Svatého. A on to tam vždycky přišli, takový ty plamínky, a my jsme se kochli do těch buněk a oni je překládali všichni, tak je Madeleine. To bylo tak nádherný, že eventuálně prostě to v nich bylo. A tady je důležitý, že to přišlo. Ježíš řekl, očekávejte za svůj a tu sílu až na vás přijde. A když jsme všichni spolu čekali a přijali moc svatého. A od té doby, kdy můžeme číst dál, bratře a sestry, co všechno se dělo, to jsou úžasné věci. Skutky 2.1, všichni byli na vodě Duchem svatým. Skutky 2.22, mrtví se, skutky 2.22. Podívej se. Muži izraelští, slyšte slova tato Ježíše toho Nazareckého, říkáte dobře? Slyšíme 2.4? Ne, 2.22. To říkáš dobře. Ano. Nazareckého muže od Boha zveličeného mezi vámi mocmi a zázraky a znameními, které činil skrze z něho Bůh uprostřed vás, jakož i vy sami víte. Ježíš činil zázraky, divy, protože to skrze něho činil Bůh, který závislý taky na Duchu Svatém, jako všichni věděli. Všichni věděli, že tady byl muž, který činil zázraky a divy. A my musíme vědět, aby lidé o tobě věděli, byl tady jeden, který tady dělal zázraky, který tady dělal divy. Byl tady jeden, který se mohl za nemocný. Byl tady jeden, který přikazoval nebo na odcházeli. A to je na nás. Ježíš řekl, že to máme dělat. A je to v moci svatého Ducha, to je právě ta důležitá pravda, ne já, ne ty, bratře a sestro, Duch Svatý to dělá. Duch Svatý má nevyčerpatelný zásoby a on myslí, na co jen čeká, až otevřeš svoje srdce, aby mohl být a začít to dílo. Začít to dílo skrze nás. A já si myslím, že v tom je kousek tajemství nebo jeden z klíčů úspěšné tvé služby, pomazání. To, že jsi závislý, totálně, říkáváte, totálně. Závislí na Duchu Svatém. Totálně se vnoří do ní a říct ne já, pane. Bratr Emil ze Spišské Vsi je závislý, proč jeho služba je efektivní, protože je závislý na Duchu Svatém. Ty ta Rušová, jak mi sice řekl, pane, já to udělat nemůžu, ale ty to můžeš udělat. Ale nevím, budeš. Pane, já tam jdu, já tam budu stát, ty můžou po mně házet kameny, ale já to nemůžu, a ty to víš, že to nemůžu. Pane, tenhle ten člověk má rakovinu, ale já to nikdy v životě nemůžu. Ale já vím, ty to můžeš. Duchu Svatý, pojď, jdeme. Já chci být tvá nádoba, já se na to nemůžu koukat. Ten člověk trpí, je moc není od tebe. Duchu Svatý může působit skrze tebe, skrze tvoji závislost na něm. Amen. Velmi důležitý. Když jdeme dál do skutku. Skutky 3. Já vám chci ukázat ty skutky, jak to fungovalo, když přišel Duch Svatý, co všechno je, jak to stoupila ta moc, co všechno je možný, kam až to může dosáhnout, jaký hranice nevymezený jsou v moci svatého Ducha. To je velmi důležité. To je úspěšná služba na Duchu Svatým. Bratr Buňke, když seděl s Benny Hinnem na jednom velkém shromážení, tak Duch Svatý řekl bratru Buňkemu při chvalách, tamhle ta žena, která je na lžičku, stane jako první dneska. A Benny Hinn to píše někde v nějaké knížce, nebo někde jsem to slyšel. Myslím, v knihlice Claudia Freirona, nejsem si jistý. A Bonke se nahnul do bratru Benovi a říká, tamhle ta stala dneska první. A ona vážně stala první.
Duch Svatý mu to řekl. Já závislý na Duchu Svatým. Není je závislý na Duchu Svatým. Claudio Frizon je závislý na Duchu Svatým. A to je přesně to, proč se ty věci dějí. Ne já, ale ty Duchu Svatým. Když se podíváme na to 3.1, a já přečtu, potom pak Petr a Jan nastupali do chrámu v hodinu modlitevní 9. A muž nějaký byl chromý v životě matky své, nesen byl, kteréhož sázeli na každý den u dveří chrámových, které slouhly krásné, víte to krásné, se jmenovali a byl tam hrza, to tam nesli každý den, který vcházeli do chrámu, ten uzřel Petra a Jana, oni vcházeli, měli do chrámu, prosil, aby mu almužnu dali. I pohleděl na něj Petr s Janem a řekl, podívej se na mě. A on pilně pohleděl na ně, naděje se, že něco vezme od nich, který řekl Petru stříbro. A zlato nemám, ale co mám, to tobě dám ve jménu Ježíše Krista Nazarského, staň a choď. Co se stalo? I ujal ho za ruku jeho pravou, vyzvihl ho a hned utvrzený jsou jeho nohy a i kloub. Co se stalo? Nádherný vrátem. A pošli, moc svatého ducha. Ne Petr, ale moc svatého ducha. A to je velmi, velmi důležité, když můžeš jít do, někam do Penny nebo jde dělat, tam vidíš ty bezdomovce a oni jsou o těch bedlích. A kolikrát vždycky říkají, nemáš 5 korun nebo to. A my musíme, víš, když budeš plný Ducha Svatý a to přijde, ty lidi přijdou. To není pohádka, ty jsou ten čas. A ty můžeš u toho Penny marketu říct, co mám, to ti dám, podívej se na mě. Vyberu Ježíši, když se tam vstaň, pojď. Máš celý pěný na kolem. To je velmi důležité. Vztah s Duchem Svatým. Duch Svatý to dělá. A on to chce dělat. Když se podíváme na službu Ježíše, tak z 90% Ježíš jenom uzdravoval. A když uzdravoval, řekl, vidíte to? Přiblížilo se Boží království. To je velmi důležité. Lidi nemají dneska rádi nějaký slova. Oni řeknou, tak mi to dokáž. Dej mi důkaz. A dneska je ten čas, kdy lidi chtějí důkazy, tak jim je dáme. Když požádáš Ducha Svatého, aby to dílo převzal, to tvoje dílo. Někdy děláme naše dílo. Všichni jsme lidi, snažíme se nějaký dílo naše dělat. A někdy do toho nepustíme Ducha Svatého. Tolik kazatelů má napsaný kázání a teď Duch Svatý vede úplně jinam. Ale to jsem zaběh někam jinam a jdu zase zpátky. A tam bylo pomazání a to je velmi důležitý. Pojďme se podívat do skutky 10.44. Skutky 10.44. A když ještě Petr mluvil slova tato, sestoupil Duch Svatý na všechny, kteří poslouchali slova. Haleluja. A úžasli se ti, kteří z obřezaných věřící byli, kteří byli přišli s Petrem, že i na pohany dár Ducha Svatého přišel. Bratře, sestro. Češi se úžasli, že i na Rómy přišel Duch Svatý. Amen. Ježíš řekl jednu věc, budete mi svědkové na končince. A to je velmi důležité. Duch Svatý přichází. Duch Svatý přichází a naplňuje každého člověka pro dílo, které se má svobodit. Když kážeš evangelium, je to Duch Svatý, který tě inspiruje. Když mluvíš s nějakým člověkem, je to Duch Svatý, který tě inspiruje. A on řekne, jak ty to víš? Já to nevím, ale Duch Svatý. A to je přesně to, co si myslím, že Bůh bude chtít v posledních dnech dělat. Při místě na kolena, aby si hledal moc Svatého Ducha a byl závislý. Ne to, co umíš, ne to, kolik si přečet, ne to, co si všecko viděl, ale jak seš vnořenej Duch Svatý. Velmi důležitý. Tak, jak seš v něm plnej. Tak může Duch Svatý a ty můžeš s ním jít. Duch Svatý je osoba. Ježíš řekl, já Otec přijdeme, uděláme si v tobě příbytek, ale vy budete také plní Ducha Svatého. Duch Svatý přišel přeci, když jsme řekli, byli jsme s ním pokřtění, on je v nás. To znamená, že do Penny vstoupí ne ty, ale vstoupí tam Duch Svatý. A když někam vstoupí Duch Svatý, tak se dělá svoje dílo. A když se na někoho podíváš, můžeš ho vztečit ze hříchu. Protože tvé oči jsou oči Krista. A lidi můžou být usvědčováni duchem. Máš problémy doma v rodině, vnoř se do Ducha Svatého, to vyřeší. My se někdy tak trápíme financema, zaplacením, jestli máš srdce Krista a jestli máš srdce
do ponoření se Lukase, on to vyřeší! On to vyřeší! Všecko vyřeší v té rodině, on na to má! Když ty se do něho vnoříš, když řekneš, pane, já tě chci v první řadě milovat. V první řadě jsi pro mě první. A mám mnoho starostí, které mi brání. Ale víš co, já ti budu chválit, ty přestaň, kdybych měl řekl moc tebe, ale jdu tam s tebou, jdu tam s Bohem, to je velmi důležité. Jeden kazatel psal, že navštěvoval mnoho bohatých, to je taky ze starší doby, z nějaké minulé století, a on říkal, že navštěvoval mnoho bohatých křesťanek, oni se volali, on se modlil za nemocný, a on říkal, ale jednou jsem přišel do jedné chaloupky, kde byla chudá vdova, měla tam byla v nějaký vesnici někde, on někam jel letadlem a měl tam čas, Duch Svatý tam byl takový příběh, ale pamatuju si z toho, že on tam píše, přišel jsem do té chaloupky, byla tam žena a její dcera nebo syn tam ležel nemocnej, tam nebyl žádný nábytek, nic tam, tam byly nějaký pařezy udělaný ze stromu a prostě vypadalo to prostě hrozně a on říkal, ale já vám něco řeknu, tam byla Boží přítomnost a to je to největší bohatství. Nepotřebuješ mít krásný barák, nepotřebuješ mít krásné místnosti, jestli je tam Duch Svatý, tak máš nejbohatší a nejkrásnější místnosti. Je tam Boží přítomnost a to je velmi důležitý. Nemusíš být nějaký hezký, nemusíš být nějaký. Já třeba taky chodím do posilovny, ale nemusíme nějak vypadat, když se chceme líbit, když jsi plný Ducha Svatýho. Jsi nejkrásnější, protože Duch Svatý z tebe září tou krásou, skrze který tě stvořil. My jsme minule koukali na video Čistý psi, kde se Romové proměňujou. A my s Milou jsme se shodli na to, říkáme, podívej ty obličeje těch věřících lidí, jsou úplně jakoby krásnější, hezčí. Protože je tam moc a přítomnost Ducha Svatýho. To je velmi důležitý. Bratře, jestli chceš sloužit v moci, jestli chceš, aby to fungovalo, jestli chceš, aby doma prostě si mohl jednat, aby Duch Svatý mohl skrze tebe proudit, musíš se vnořit do něj. Musíš být úplně závislý, odhodit svoje věci, svoje schopnosti. Já jsem přečet Bibli 6krát, nepřečet. Já jsem ji nepřečet 6krát. Já znám tohle a to taky fungovalo. Dej mu prostor a moc Duchu Svatému. On to udělá, on může všechno udělat. Moc modlí Duchu Svatému. Skutky. Duch Svatý je dán pro naše svědectví, mám tady poznat, ne silou ani mocí, ale mým duchem pravým. A tady to jasně mu říká, ne žádnou silou, ne žádnou mocí, ale mým duchem pravým. A to je velmi důležité. Duch Svatý může dělat potom tu práci, jednat za tebe a ty můžeš jenom to vysoušet a říct, o Bože, co se to tady děje, protože Duch Svatý pracuje. Když vidíme ty ohromné shromáždění, kde Duch Svatý jedná, no řekněte, jestli to nechcete. Duch Svatý je přeci stejný v tobě. Jestli já budu dělat, nebo kdo z vás dělá nějakou zedničinu, jestliže budeš dělat zedničinu v mém domě, a potom pojedeš do Las Penavy a budeš ji tam dělat taky, tak ji uděláš stejně, protože jsi stejný člověk. Takhle to dělá Duch Svatý, jestli jedná někde v západních zemích a v Africe, tak bude jednat i tady, protože to je úplně ten samej, samá osoba, stejná moc, stejný evangelium, stejný věci, velice důležitý. Skutky 1.8, tam je napsáno, budete mi svědky v Jeruzalémě, celém Judsku, Samaří až na sám konec země. Budete mi svědky, kdy? Až přijmete moc sestupující z hůry. A když potom čteme dál, když přišla moc Ducha Svatého, objevily se ty jazyky a oni byli naplněni Duchem Svatým, když otočíš další list přes dvě kapitoly, tak tam se znovu modlí a zase se zatřel na svou místo a znovu byli naplněni Duchem Svatým. Vidíš to? A kázali se posmíhané. A Bůh dělá velké činy, protože to dělá Duch Svatý. My jsme jenom jeho nádoby. Víte, když otočíš kohoutek ve vodě, kdo spustil vodu? Kohoutek je jenom nádoba, ale vodu způsobil ten tlak ze spoda, ten vnitřiště. A my když budeme zavření, tak si budeme říkat, my jsme kohoutky, ale jestliže neotevřeš kohoutek, aby někdo spustil to vodu, tak nedáš nikdy